Přeji vám krásný podvečer, dovolte, abych se představila, jmenuji se Veronika a tohle je můj miláček, desetiletá fenka rodéského Ridgebacka Princí. Společně se budeme potkávat každý víkend touto dobou v novém pořadu Psí život, který bude pomáhat pejskům, kteří jsou nuceni opustit své domovy a hledají novou rodinu. Každý týden vám představíme jeden příběh, který bude ze začátku asi trochu smutný, jak už o loučení bývá, ale my se budeme z plných sil snažit, aby měl šťastný konec. Majitelům představíme dva kandidáty, kteří chtějí jejich miláčkům poskytnout nový domov. Každý kandidát bude mít 24 hodin na to, aby se s novým pejskem seznámil a tím pádem také majitel uvidí, zdali tento člen bude patřit do rodiny. V dnešním díle vám vše představíme, tedy hlavně celý pořad a já myslím, že také něco málo prozradím na sebe. V úvodu každého psího života proběhne rozhovor s původním majitelem. Abyste měli o tomto rozhovoru představu, tak já vyspovídám svého manžela Miloše.